Jsou čtyři různý druhy voňavek, design mají stejný, dostanete samolepku. No nazdár! No nazdár! Vítám vás u novýho videoblogu, hele. Už hezky zase. Jedeme pro nějaký věci. A Lukáš mi tady ráno, kolik si říkal, 2 hodiny to bylo, mě poslal po tešku interiéru 35. No takže to je asi jediná věc, která mi tam chybí jako do toho topu. Že jo? No, takže je to za dobrou cenu, jeden proto no. Takže další věc prostě, kterou budem kupovat na šesku, je tohle. Plus ještě tam je další věc, konečně vám odhalím kola, takže jedeme do Vršků, tam, tady nahoru, Rumburg a takhle, tadyhle z ty prdele. To jsou panorámata, co? Hele, se máme dobře, protože jsme koupili fajně 35ky. Ono to tady nebude vidět, protože jsou opřený, ale je tam něco vidět. Já myslím, že jo. Jo. Náznak tam to poučí. No, já, no, tak počkej, tak možná vyndám tady. A nebo z druhé strany. Otvr. Knozme. Je to teda cídveř, ale to ničeho nevadí. Tady to bude vidět. Jsou to 35ky, ne? No, jsou to 35ky. Ale 35 tam bude vidět. Jde to tam vidět. Jde to tam vidět, jde to tam. Zavostřuje to. Super, milej týpek, ještě nám poradil pár tipů a jdem to namontovat, hele. Tak jedem. To běží. Tak tady to taky běží, takže my jdem vyndat sedačky z auta. Je to jednoduše. To tady hodím. A rozhodl jsem se, že tady dlen ty přední teda. Že možná, no vlastně celý ten komplet bude asi na prodej. Kdyby to někdo náhodou třeba chtěl, tady ty károvaný GTI 35 tady. Co jestli máte někdo šesku, tak bych je eventuálně jako prodal. I s tou loketkou. A jako jsou v hezkým stavu, neprosezlý s výhřevem. No a nebo si je hodím do kaďáka. Ty předky, myslím si, že to bude dobrý. Jak to tady je? Oh, teď se si hejbnul tou kamerou. No, tak to je. To není dobrý. Teraz tu máme šrubok. Pozor, paně si. On tady zasral, ty vole. On tady zasral, ty vole. To smrdí. Nechuťák. Nechuťák. A kola už si odhalil, jo? Co? Kola už si odhalil. No vlastně už si neodhalil. Tady to nesmíš ukazovat, to se ještě musí nalakovat. Ježiš. Podíváme se na to z té druhé strany teda. Tak jak ty tady natáčíš, no má stěnu? To je hvězda. Duša, ne, je to hvězda. Ty vole, tak to je zase jinde, vole. Tady to je. Tadle tato je. No tak tato nebude ho. Je to ona. Dáš koule na špalek? Jo. Tak dělej. A sakra. Tak jdeme k tomu špalku. Budeme houskat. To je první věc, co si na autě děláš sám, ne? Že jo? Přesně tak, no. To vlastně... Já jsem si to myslel. Tady to vyndá. Vlastně, já se pomalu učím, no. To je po první životě, co děláš auta. Jo. A je to. Ty vole. Jseš opravdu dobrý. Výhra. Trošku jsme tady upgradeovali dílnu. Spit fire, protože plive oheň, když se mu dají pablsky. Tohle je pohovka pro páry, to už se zabral maňas. To bych říkal jako, že je to zabraný. Jo, ještě tady se zmínila vlastně tamhle ta celá ta část zadní, tam je teďko bordel hrozně, ale celý jsem to jako zmenšil, udělal jsem tam jako občerstvení koutek, ještě tam přijdou párky v rohlíku, jsem říkal, že bude dobrý. No a ještě sem přijde zvedák. A co sem ještě přijde? Už asi nic. Tak už vyndávat ty sedačky a neměl. Ty
kunčafte. To bude asi pod tím koberečkem. No, to bude potíž, tady jsou nějaký kabely. Hochu. A vůbec nevíme nic, co je tohleto tady. No to by, ty vole, není to nějaká výbušnina, ty vole. Bude k tomu podvozku možná něco. Ty vole, to by mohlo být k tomu podvozku, no. To vypadá, že vyvíješ hromadného napětí. Tohle. Jo. Převaděč. Spojitosti. To bude taky, no. To je druhá věc. Hele, co flexa? Mám přinést štípačky. Jo. Tak ustřihni ten zelený drátek. Dobrý. No tady ještě hnědej, no, tak já nevím. Tak já nevím. Tak se na to vysar a vytrhni to. Tak dobrý. Takže budeš můj kameraman teda. Můj kameraman. To mi vyhovuje. Jo? Tak jo. Dušan Corporation. Dušan Corporation, no. Budem dělat castingy. Jo. Tady v gauč už máme. Tematický. Bude caj. Ej, tak to je na tři dny, tohle. Ty hodneš trupy až na ten. No právě. No hochu, ale ten je fakt až na ten. Je no, ten když zašroubeš hodně dolů, tak se ti zvedne zadek nahoru. Ty vole. Můžeš si vyměnit kola. Ježišmarja, to je střed. Jo, ono tady je do pásu tady. Tak počkej, který šmikr? Ten zelený. A máme tu problém. Jak se tomu postaví, Dušane? No asi to vyměníme, no. Ale to počkej, to bude muset tady, to zase jako to. To už nebude sedět. Ale já si myslím, že to tam být nemusí. No tak to nic, no. To nevyměníš ani. Rozhodli jsme se s Dušanem, že tohle měnit nebudem. To nevyměníš. Přines ty štípačky. Ty to natáčíš furt. Furt, no. Tak seš profík, ty vole. Já natáčím i v sedě. Dušane, jak to vypadá s pasatem? Jo, no jo, no. Co pasat? Co projekt pasat? Ten vyhořel. Jo? Vyhořel, no. Ty bo, to vypadá dobře, hochu. No to je jiná. Hej, tady to už není taky otvírací, jo, u tý švědsky jako. Není, jo. No to tady to nejde otevřít. No to nemá už dávno, to už je okuzelý celý. To už ale nemá. Pozor! Tady se to otvírá celý. Ty pičo. Odsunul a nevyluxoval. Nikdy, hochu. No ještě jsem se k tomu nedostal. Hlavně, že děláš furt hovno. Ty no jako to je nechutný. Jako to je nechutný, no. Fuj, ty pičo. Fuj, ty seš nechutěl. Podle mě je to od tebe. Podle mě to bylo čistý a ty jsi to zahnojil. No jako, jak jinak. Jsi dobytek. Ale jako ty sedačky jsou opravdu dobrý. To jsem se neukopíroval, Bejzo. To jsem neukopíroval. No, že jsme ostatní lidi uklizený auta. Takže ještě tady máme po Němcích normálně. Je hnědy. Kaštany. Je tady slušný hrdník, no. Chocobombs. No, přesně. Hej, a co ta sušenka dáš jí? Tak ty asi nic nebude. Nevypadá, viď. Hele, vlasy, pozbírej si je a můžeš si udělat. To je chlupatá i ta sušenka. Vy jste nevěřili, kolik Dušan za to platí, ty vole. No. On nemá kamarády, on si je kupuje. Přesně tak. Mně nic jiného nezbývá. Protože jeho nemají lidi rádi. Nemaj. A já se nedivím. Když si koupí stejný auto, viď? Právě, píleš. Ale ten Lukáš je vážně profík. On ví, co dělá. Neví. Kopíruje taky z internetu. Jo, a to jsem chtěl říct. Stromečky jsou k dispozici na danhanuš.cz. Opakuji ještě jednou, danhanuš.cz. A jsou tam i samolepky Kulnaverks. Když je teda maňás, stihne udělat, tak už tam budou. Ve cpitivej barva. Takže můžete objednávat právě teď. Infolinku nemáme, ale můžete objednávat. Mám vyslat ten koberec?
Jo, vy se jí ten koberec, co? Tak nebudeš to dělat na půl, ne? Ale to, to by si smysl. Dej mu poprc. Ty vole, dělej! Ne, ne. Jak si to představuješ? Nebudu dělat tvůr koninu. No hele, a Láďa z Neverstocku mi dal tady flach Drive Clean na vyzkoušení, na interiérové plasty. A je to popiči dobrý. Je to popiči dobrý, jo. Ne, voní to hrozně dobře. A je to lepší než Meguiars, jako co jsme zkoušeli už na kastly, jako ty... To glanzidlo růžový. No, glanzidlo, no, ono se tomu nějak říká. Je to růžový, hrozně dobře to voní. A tohleto, to jsou nějaký borůvky nebo něco. Můžeš si čuknout. No, čukni si. Vypadá to teda divně na tom, ale... Takhle to namastíte. Ale prej, když to chcete mít jakoby matný, tak se to ředí. Já to chci mít lesklý. A dáme, hele, možná jako vonítku. By se mohli dát malý samolepky za dáčona. Co? Myslím si, že jo. Uděláme malý. Takže ke každému vonítku dostanete samolepku za dáčo. Co na to říká šéf? Může být. Voní, pozor. To není jenom jedna vůně. To není jenom jedna vůně. Jsou čtyři vůně. Black, Black Light, Ocean a Kiwi a Melon. Takže pozor, tam si můžete vybírat. Já bych už rád, kdybyste tady vzal, jak zmizí tady ta skvrna. Oh. Tak to je krása. To je nějaká žvejkačka. To jsem nečekal. To je něco zaschlý a blíjího, tyjo. Co to může být? Fuj. Něco německýho. No hele, takže prostě jsou čtyři různý druhy voňavek. Design mají stejný. Dostanete samolepku. A to... No takže párci, máme hotovo. Vypadá to o 100% líp to auto, jako. Já si vemu takhle lampu. Vypadá to prostě o dost líp, je to takový rychlejší to auto. Ne, je to prostě takový, mně to přijde, že je to víc takový sportovnější. A líbí se mi to o dost líp, víc teda. Mělo to asi smysl, jako si to připlatit do toho auta. Tady už jsem připravil, že jsem to fotil. Tak tadyhle ten set, teda těch sedaček, co v tom byly, jsou neprosezený, hezký, takže kdo by to, jestli by to někdo chtěl, dejte mi vědět, buď na Kunu, na Instagram, klnvrks, je to i s loketkou, takže budete mít celý sedík. A ještě další věc, ještě to jsem tady zapomněl ukázat, tady jsem ještě pořídil, protože to bylo za dobrou cenu, jedny roty, Las R. 19, vlastně to stejný, co je tamhle na tom. Vzal jsem to prostě, protože to bylo za super cenu. A uvidím, jestli je dám ještě jako na daily car, nebo ne. A jako myslím si, že dobrý, je to dvou díra, ale když by přišla třeba nějaká fajn nabídka, tak... Nebo dvou díra, to není. Je to jakoby dvou rozměr, jsem chtěl říct. Je to 5x120, 5x112. S kroužkama, takže když by přišla nějaká fajn nabídka, která by tomu odpovídala, tak bych je když tak pustil, ale uvidíme, možná je dám fakt na daily car a zase to úplně zmrzkám to auto, že to bude nepoužitelné. Takže to by bylo tady pro to všechno, ale vlastně ještě jsem vám chtěl říct, pozor, že to nejsou vlastně první kola, který se na to dává od těch Glen Watkinsů, který teďko mám na dailyně. Protože pro něj nebylo využití, když jsem koupil tadyhle sty a byly tam vlastně speedliny, které jsem připravoval. Takový černý, sleštěný milíce, takže jsem dělal límec, tak to vám můžu tady pustit. No a ty jsem nakonec, já nevím, ty jsem tam měl 14 dní, ty jsem potom střelil a už jsem měl jako vyhlídnutý tadyhle sty, prostě to bylo, když jsem je viděl na Instagramu vlastně rotiformu, tak prostě jsem říkal, že je tam musím mít. Jak jsem říkal, to auto nezůstane jako bílý. Do příští sezony to se bude všechno řešit. Bude tam nějaký polep, myslím si, že to bude fajn. A bude to takový zase hodně, hodně odlišný jako to se. Tak uvidíme, co z toho vznikne a jak to dopadne. No,
to by bylo asi všechno pro tohle video. Zase to bylo takový jenom o těch nákupech. Není to, tady to, já už jsem to říkal několikrát, není to tady to auto stavět žádný umění, tady jenom prostě do toho sypete. Takže já se těším na tu dvojku, až se zase vrátím k tomu, kde budeme muset trošičku jako pracovat s tím, co je, co se sežene. A nemůžete si takhle tady s tím vyskakovat, protože tady vlastně jenom jedete, koupíte, nasadíte a je to hotový. Takže pro mě to není žádný umění tady tohle postavit, tohle auto, a těším se na jednu stranu na tu boju. Takže tomu se budeme věnovat příště už a mějte se hezky, sledujte Kulnu na Instagramu, linky máte dole. Kdo by nás chtěl podpořit, taky linky dole, a to je všechno. Mějte se hezky, ahoj.